Čus lidi, tady je Laften, opět Crysis 2. A toto už je osmý part, nevím. Každopádně, co máme dělat? Nevím, jaký máme quest. Jo, OK. A to je hodně daleko. Ale náboje. Do toho to máme. A jinou zbraň nemáme. OK. Ukaž, co to je. Aha, to je ta slabá. Počkat, aha, je tu jiná zbraň. Toto je Scar. A tam to je Scar. No, to jsem si nevšiml. Oh shit. Co to bylo? To je celkem strašidelný. Jako trochu. Shit. Jak dolů? Jo. Tady budou. To vím 100%. Tady jsou, no. Dej mi katalyzátory. Munice. O, zbraně. Tak, chci toto. Tak. Jako... Ne, že by jich tady bylo málo, ale... Tak nic. Daj. Taky daj. Ah.
Nechci umřít. Shit, man, down. You don't say. Au, luck. Už ne. Tak, vy tady máte dobrý zbraně. Čtverky. Ne, on uhl. OK, pánové. Na vás nemám nervy. Jo, a vám to nic neudělá, jasně. Já jsem tady kali někde viděl toho hamra. Jo, tady hamr. Kde tady? To je hrozně silná zbraň. A já na ní mám tlumič! To je fakt ale extrémně silná gana toto. Jako fakt nevymýšlím se. Nejdřív toto. Tak. A může mít. Já vám to ukážu, dám si na to teda tlumič. Je to fakt hodně silný. Panebože, to nemám ani klid doma. Když neotravujou rodiče, tak musí sourozenci. Strašný, jako jo, omlouvám se. Omlouvám se. Náboje, hele. Mám se do tohoto. Mám tu jo. Jsou tady knihací? Já si nejsem jistý, ale myslím... Omlouvám se, zase mě někdo otravoval, mě někdo volal, takže... Se omlouvám. Fakt dneska nemám klid, takže. Kam mám jít? Počkat. Co na tuto zbraň nemám? Já na ní mám všechno. Ne, nemám. Jo, mám. Mám na ní všechno. OK. Oh shit. A počkat, máme něco na to? Kolik máme? 640, aha, tak nic. Se podívám, jestli na tom není tlumič.
Počkat, to je skarp. Má je, aha. Tak to si beru určitě toto. S tlumičem, s tímto. A s tímto. To není zásobník, je? A vezmu si místo té felín tady k tuto. Já vám chci ukázat, co to je za super pistol. Hele, co je čtverka. Bych na to chtěl ten zaměřovač. Ještě mě tady chybí to druhý okýnko. Je tady jednička a tady trojka. Granáty, bezva. Co je čtverka? Zase, tak mám plno. A to si nechte. Kdo po mně šil? Ej! Headshot! Já jsem selek. Fakt hodně silná gana. Já jdu do nich s tímto. Oh shit. Já jsem se chtěl bez tak na něco podívat. Tady ležel někde hammer. Tady. Jestli na to nemá... Nemá. Kde jsou? Aha. Tam vyskoč. Granáty. Jo, Okay, no, tak. Takže já to tady ukončím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak můžete dát like. Pokud se vám nelíbilo, tak dejte taky like. Dejte nějaký komentář a odběr.
pokud ještě nemáte, tak nás můžete odebírat. A pokud se vám chce, máte Facebook nebo tak, tak můžete náš kanál sdílet. A děkuji za zhlédnutí a těším se u dalšího videa. Čau.